těma 2 písmeny? Tam není. Prosím. Ani N, ani N. Další. Do. Tady někdo neumí abecedu. Prosím. U. No U. Samozřejmě. T-U-V. Celá abeceda. Stala jste se výherkyní naší. Ale teďka, abyste věděli, jakou dostanete výhru, prosím předstupte. Jo, sama se rozloučíme. Kufriošku pro vás nemáme. Děkujeme. A prosím, přistupte k našemu modrožlutému kolu. Bílo, ještě. Můžeme. Kde máš? Roztočte kolo, prosím. Prosím, přečtěte si to sama. No nahlas. Nahlas, ať to všichni. Bankrot. Ježíš, vy jste nic nevyhrála, to je neštěstí. A pojďte se podívat, jaké tam byly ceny. Ještě ten nejvyšší. Můžete číst, no. 50. 50. A tady. 100. 100 korun československý. Právě jste je prohrála, ale děkujeme za účast. A abyste neřekli, že jsem pozadu za tutovkou, tak vylosuju ještě 3 výherce, kteří dostanou to samé, co tady paní kolegyně. A 1. To nemám, jo? Všichni vidí, abyste si nemysleli, že někoho ošidím. 85, 30 a 131. Pak si přijděte pro výhru. Děkujem. A nyní se vám všichni než protagonisté dnešního odpoledního programu představí. Prosím. Moje paní kolegyně je vede v čele. Pan prezident. Pan ministr kultury. Fotbalisté. A naše tanečnice. A už vychází i naše dvojice. Patrik Schleiber. Děkujeme za dnešní večer, odpoledne. A teď ti představil ministra financí premiéra Rebel Company. A zahajuji diskotéku. Ještě však chci poděkovat našemu sponzorovi a panovi prezidentovi, prosím. Pane prezidente. Který díky tomu, aby jsme mohli získat dnešní program, obětoval svého vlastního pionýra a neriskoval s ním ujet 140 km. Prosím na parket. Takže teď vás zdravím já se vám představím s Martin Stenou, opět z Chodivece. A vítám vás tady v hotelu Zámku. No, pane Fox, a pokud tady mít nějaké přání, přijďte, musíme se splnit na naše možnosti a